Sledujeme Eagla, který je komplet v legendární zbroji. Má legendární meč, epickou brokovnici, legendární útočnou abilitu a obyčejnou regeneraci. Měl by ovšem se rychle přesunout, protože kruh se zmenšuje. A koukám, že nemají na mapě vyznačeno toho hráče, který ho sleduju, takže nevidím, jestli je v kruhu nebo ne. Ale myslím, že je v kruhu, protože on je u té... Ne, jo, tamhle. Jo, já už vidím, už vidím. Kde pak ho máme? Eagle ale brutálně laguje teda. Nebo nevím, co to je zač, ale... Au. No měl by se pohnout, není v kruhu. Není v kruhu. Ale má čas ještě. Má ještě trochu času. Mounty totiž tady poskytují příležitost rychlého přesunu. A nemusíte tak mít nějaké auto nebo něco. Je v kruhu. A výborně. Je tedy v kruhu. Eagle má u sebe 3 lektvary armoru a 9 lektvarů pro zdraví, což je docela slušné. Jako mák nemusí mít tolik lektvarů zdraví, protože má schopnost se přeměnit v kus ledu a regenerovat. Takže není tak závislý na lektvarech zdraví. Ideální by tak bylo mít více lektvarů armoru. Eagle nechce příliš vykukovat, protože nepřítel, respektive 3 nepřátelé se můžou skrývat za jakýmkoliv stromem, rohem či vchodem do těchto starobylých ruin. A jeden ho už objevil, sniper, assassin s legendární ostřelovací puškou. Na pravé straně je další hráč, který zkoušel vystřelit, nejspíš hunter, protože to vypadalo jako luk, nebo spíš šíp. Výstřel z luku. Eagle je tak mezi oběma hráči. Assassin o něm ví pravděpodobně. Hunter se největší pravděpodobností nemá tušení, kde se Eagle nachází. Ovšem záhodou zůstává, kde je čtvrtý hráč. A za jakou klasu hraje. Kruk se opět zmenšuje, mlha postupuje a pohltí další území. Už v takto malém prostoru. Eagle čeká, sleduje, zdali pak mlha někoho nevyžene z úkrytu. A viděl nepřítele. Prozradil svou pozici, pravděpodobně assassin, který se skrýval v budově, ale nebude tušit, odkud to přišlo. Odkud ta ohnivá koule přišla. Eagle se rozhodl, že to pušne, půjde a zkusí na hráče zautočit. Ano, je to assassin s kuší, legendární kuší, zdá se. Fireball nebyl příliš úspěšný a efektivní. Zkouší útočit legendárním mečem, který je opravdu mocný, stačí 2 zásahy a je po assassinovi. Další zásah strikem, ale byl moc daleko. Nebyl schopen se dostatečně rychle přiblížit, aby eliminoval assassinovi zbraně na dálku. Teď tady pobíhá jako bezhlavé kuře a snaží se přežít. 14 vteřin mu zbývá do respawnu, ale vypadá to, že to asi nedá. Je schovaný za rohem. Mezitím 2 protivníci tam bojují. Zdá se, že jeden dobojoval, protože zůstávají naživu 3 hráči. Ale Eagle, vypadá to zvládne. Ano, respawnoval se, je naživu. Doplňuje tak zdraví. Doplňuje armor. Zdraví má naplno. Armor bude naplno během několika málo vteřin a může se opět pustit do boje. Nejsem si úplně jistý, zdali by měl nadále používat ten legendární meč, protože zrovna mák není úplně tou ideální klasou, která by tuto zbraň nablízko měla používat. Jeho abilita pro přesun, nehezký zásah ohnivou koulí, hezký zásah brokovnicí za pouhých 62, brokovnice je nejúčinnější nablízko. Eagle udělal tu chybu, že si vzal 2 zbraně na blízko. Hezký zásah. Ale nahoře na kopci se skrývá další hráč a Eagle byl schopen zabít. Je to jeden na jednoho, měl by se vyléčit. Ale chybí mu pouze armor.
životy má naplno. Nádherný zásah. Fireballem doplňuje zdraví pomocí icebloku. Brokovnice bude lepší než meč v této situaci. I když v těchto ruinách, kde v podstatě jde o každý metr, by možná meč mohl být tou rozhodující zbraní. Hunter, který proti němu stojí, má ovšem pušku. Hezký zásah fireballem. Meč asi nebude ideální. Vezmi si zpátky brokovnici, hýle. Jeho protivník se dostal do kruhu. A tím ten zbytek zdraví, který měl, byl vyplýtván a on se proměnil ve slepici. A Eagle je tak naším vítězem. The RNG God. RNG God by si měl doplnit armor, ale tady sbírá další legendární vlastnost, schopnost. Stojí tady proti němu další Hunter, který ovšem by měl mít málo zdraví, pokud ukazuje. To byl zásah. Za málo ovšem, protože nebyl luk dostatečně natažen, ale druhý Hunter už ví, kde se nachází RNG God. RNG God se snaží využít pohledu z třetí osoby, aby nakoukl do... A jeho flare, tedy schopnost odhalit nepřítele, takový wallhack v podstatě, využívá ji naplno. Zásah. A teď obdržel zásah, který ho připravil téměř o veškerou zbroj. Tenhle souboj nemusí dopadnout pro RNG boha úplně dobře. Myslím si, že by měl ho pušnout z brokovnicí. Ale to byl pěkný zásah. RNG God vytrval na své pozici a slaví další úspěch. Jeho umění s lukem už stálo život tři hráče. Taky Deep Jete, ať se daří. Tento assassin by ovšem mohl znamenat problém pro RNG Goda, ale neznamenal. Ten se ho zbavil ještě rychleji než všech ostatních. RNG God řeší dalšího inženýra. Několik zásahů brokovnicí. RNG God je skutečným bohem, ale teď je v úzkých. Žádná zbroj, poloviční zdraví, musí rychle doplnit. Nejprve zdraví, potom zbroj. Vybírá prvé zbroj a poté až zdraví, přebíjí si brokovnici. Tohle bude další souboj zblízka. Obsazená kovárna je vždycky velice lákavé místo pro všechny. A RNG God už má plné zdraví, plnou zbroj, tak připraven do dalšího souboje. Další assassin bude na mušku. Nádherný zásah, druhý zásah, třetí zásah a čtvrtý. A jeho protivník je vyřazen ze souboje. Kvoká jako kvočna a bezhlavě se tu snaží dostat pryč, ale nebylo to vůbec nic platné. A RNG God pokračuje ve své krasojízdě. Zbývají tři další hráči, kteří mu stojí v cestě k absolutnímu vítězství. Tahle kovárna vypadá opravdu jako pohřebiště těch věcí, které zde vypadly ze zabitých hráčů. Už je tolik, že pomalu není vidět na podlahu. RNG God zkoumá, kde by se mohli nacházet zbylí tři hráči. Rozhoduje se přesunout se, ale assassin s ostřelovací puškou je proti. To byl headshot, druhý zásoh a assassina je slepice. RNG God sice přišel veškerou zbroj, ale toho nezastavilo, aby dorazil i tohoto hráče a zbývají tak už pouze dva, kteří by mohli RNG boha zastavit. Další doplnění zbroje. RNG God opravdu nemá nouzi o lektvary, nachází jich velice mnoho od zabitých hráčů. Přesun podél kruhu a RNG God doufá, že odhalí poslední dva hráče, respektive jejich pozice, kde by se mohli schovávat.
Zkouší se dostat na vyvýšenou pozici, která by byla výhodou jeho legendárnímu luku. Nakonec volí o něco nižší místo, které však není tak blízko mlze, která se bude již za 55 sekund opět zúžovat. A Renji God hledá a nenachází. Zbylí dva hráči budou někde schovaní. Pravděpodobně v jiné části North Postu. Neotevřená legendární bednička skrývala legendární pušku, která ovšem Renji Goda nezajímá. A zaslechl právě mága. Někde se tady pohybuje svou schopností mág. Lítal zde. To je zjevné. Renji God ho hledá. Zkouší ještě projít nějaké truhly. Ano, a ve stodole se nachází mák. To už je RNG bohovi jasné. Ano, ano. Použije flare, aby odhalil jeho přesnou pozici a mohl si tak lépe namířit svůj luk. Výměna zbraní. Mák využívá brokovnici. A další schopnost. Fireball zásah. Orange God je bez armoru. Mák se snaží obejít Orange Goda. Ale prosím pěkně, to bylo velice, velice šikovné. Orange God použil schopnost, která ho přesune zpět. Takový rollback. A v tom momentě on je neviditelný. Na pár vteřin, na dvě vteřiny je neviditelný. Mága to absolutně zmátlo a Renji God toho využil a brokovnicí jej dorazil. Poslední hráč tak zbývá. Poslední z 85 hrdinů. Nebo se 84 hrdinů, který by se mohl postavit Renji bohovi. Tím nemáme nejmenší tušení, kde by se mohl skrývat. Renji God je připraven, jak nejlépe může být. Plná legendární zbroj, legendární zbraň. Renji God něco objevil, použil svoji světlici, ale zdá se, že v tom domě se nikdo nechází a tady máme posledního hráče. Vypadá to na asasina. Ne, je to inženýr. Je to inženýr s puškou. A ten nebyl RNG bohovi vůbec žádným soupeřem. Takže vítězem se stává RNG bůh.